pak do mě nevypadá tým mejdro. Tak znovu. Ale ať ho nevidím. Jasný. Máš hmotu, vole. Máš? Jo. Kdyby nebyla hmota, tak by nebyl čas. A to je celá teorie. Ne, To je ještě další story. a já jsem na to koukal, to na to nebylo. Tam dali nějaký pokníže, dali nějaký atomový hodiny, nebo nějaký hrozně přesný, že to dali do bombardéru. A co dá? A prostě Ještě jako taková ta kuchyňská minutka v letadle. počkej, a prostě vole lítali. Ne, jako lítali 3 hodiny v tom letadle. Lítali hodiny v letadle, Ne, prostě s 2 hodinama lítali, ne? No a pak jako to přeměřili ten čas hodinama, co byly na zemi. A jako vole zjistili, že se nějaký tisíci nebo setiny se prostě zpomalily ty hodiny, jak to letěli. Takže vole, prej vole, čím jedeš, když letíte vole, tak se zpomaluje čas. Takže chceš jako říct, že když já prostě pojedu? Ne, počkej. A tě se... No jo, nerušte ho, kurva. Čím, jsem o tom nejlepším, vole. Tak povídej, vole, necháme tě. Jako kdyby se země zastavila. Když už by se neotáčela. No. Tak bychom chcípli, ne? Ne, protože vole, by se jednou žádnou rychlost. A protože by nelítali ptáci. No ty jo. No jaký vole, by se to zastavilo všude? Tak kurva, někde to ale... Jo, ty jsi asi nebyl, vej. Ty bys ještě asi postavil vlastní republiku, vejď, vole. On by, vole, šel, vole, k Jediům, vole. Jedi mají tricks, vole. Ne, a poslouchej. Cože? My vůbec neberete vážně. No my tě bereme vážně. No a jednou jsem koukal, jak máš takovou tu pohádku, jak tam... Ne pohádky, je to takový, vole... To takový, jako se dám, vole. Ty mrtví. Ale vážně to takový těch způsob. Ale to říkám, jak je tam vole. vždycky třeba 14 drog, je to kreslení. Jo, počkej, jo, to jsem dělal, No to taky to uvádíte, vole, no. Ale on uvádí všechno, vole. On je to děda převěc, vole. On ví asi všechno kosto, vole. Ale proto to neuvádí, vole. A bylo tam, vole, jako kdyby lidi vymysleli nějakou čudle, ne? Nějakou raketu, která by letěla, vole, rychlostí světla. No. Že by hned ty lidi umřeli, ne? To by byly vevnitř, že by to byl takový pofr, že by narodili, zastávali a všichni. Ne, právě že naopak. Jo, právě, vole. A právě, že ve mé teorie, vole, nesmám, vole, protože čím rychleji, tak že se zpomaluje čas. Teda mi právě, takže tam byli spáku. Když já čurá se to nespát. A to je zase malý parkal, vole. Ty čuráš to právě? Ty vole, co když se to poslouchá. Jestli si Já to to poslouchám, ty vole, teď tam. Jestli si to postaral, tak moje tajná kamera ti právě natočí, jak jsi to táhne postaral, vole. Já vím, no, vole. Kapal! Vole, 8.1. 2006 byli Bartošova. Protože, hoči,